ulicemi Petrovic chodil Mikuláš. Společné setkání spolků a organizací z Petrovic a Godova. Kulturní dům v Petrovicích u Karviné se ve středu 13. prosince oděl do svátečního hávu. V rámci udržitelnosti projektu Synergie, integrace společnosti a institucí pohraničí Godova a Petrovic proběhl již čtvrtý ročník společného setkání spolků a organizací obcí Petrovice u Karviné, Godova a Zebřidovic pod názvem Společné předvánoční koledování. Je to akce, která má svoji historii v roce 2018, kdy jsme zahajovali realizaci projektu Synergie. Ta myšlenka tuto akci vytvořit spočívala v tom, aby se sešli všichni lidé z obou stran hranice, kteří jakýmsi způsobem přispívají ke spolupráci mezi obcemi Godov a Petrovice u Karviné. No, dzisiaj odbywa się kolejne spotkanie w ramach zakończenia w zasadzie projektu Synergia, który żeśmy realizowali od 2018. Wiele wspólnych inicjatyw, między innymi ostatnio rajd rowerowy, mieliśmy jarmark bożonarodzeniowy w Gołkowicach na strefie aktywności turystyczno-społecznej, która też również powstała przy boisku sportowym w ramach projektu Synergia. Także cieszę się z kolejnego spotkania, gdzie spotykają się nasi mieszkańcy i wspólnie rozmawiają pomiędzy mieszkańcami z Petrovic u Karviny i gminy Godów. Kromě společné večeře byl pro návštěvníky také připraven bohatý kulturní program. Za obec Petrovice se jako první představili petrovické panenky. I přesto, že projekt Synergie v letošním roce končí, obě příhraniční obce hodlají v dobré spolupráci pokračovat i nadále. Z Petrovic u Karviné, David Kalus. Pátého prosince chodí Mikuláš. Zlobivé děti se obávají příchodu čertů a hodné vyhlížejí andílky z dárečky. Také v ulicích Petrovic jste tak mohli potkat tuto nadpozemskou trojici a její jedna z prvních cest směřovala do místních základních a mateřských škol. Obávanou trojici se snažili děti uplatit různými říkankami a písničkami, které očividně měly úspěch, protože si čert nikoho neodnesl a ještě se děti mohly radovat z drobných dárečků. Děti v mateřských školách se mohly radovat z nových hraček a ti větší z připravených balíčků. Vše se konalo pod taktovkou obce. Společně si všichni popřáli krásné vánoční svátky a Mikuláš se svými posly odešli se slibem, že se za rok zase vrátí.